den, hlásíme se vám po druhé v tomto roce ze studia televizních novin Bravo. Dzień dobry, vítáme vás po raz druhý v tom roku ze studia televizních novin Bravo. Ten úžasný pán vedle mě je Gustav. A ta piękna pani to Krystyna. Na początku przekażemy głos Milanowi Rzemiczkowi. Takže nových věcí je strašně moc, pojďme rychle do fabriky. Tak to je mazec. Nyní budeme pokračovat na recepci. Co je u vás nového, páni recepční? Super, půjdeme teraz na recepci. Zapytáme recepčních, co u nich slyšet. Dostali jsme do péče osobní dopravu, takže dohlížíme na to, abyste všichni jezdili bezpečně. Hlaste prosím případné problémy, které zjistíte. Usnadní nám to všem zbytečné komplikace. Pojďme se podívat do fabriky. Tady se něco montuje a zdá se, že nástrojárna vytlačila kovovku. Milane, že by už roboti přišli? Pojďme zobaczyć do fabriky, tu się wykonuje jakiś montaż. Chyba narzędziownia wygryzła kovovkę. Milanie, czyżby roboty już przyjechały? Jak jistě všichni vědí, robot je tady, teď už ho jenom naučit chodit, aby nám běhal jak potřebuje, aby běhal jak čamrdá a odvedl svou práci. No a filozof by se ptal, co dál. V tuto chvíli se velice intenzivně zajímám o takzvané aditivní manufacturing, což je využití laseru a využití laserového naváření v nástrojárně. Jedná se o takovou celkem jednoduchou věc, že stroj, který naváří laserem tvar, pracuje podle 3D dat. Zavádí se tato technologie do nástrojáren zhruba od loňského roku, především v Německu a v Itálii, a my bychom chtěli být jedním z prvních v České republice, kteří to zavedou u nás. Takže vlastně modernizujeme už tak moderní nástrojárnu. To je prostě senzace. Tak więc modernizujeme už tak novočasnou narzędziownię. To je senzace. A my jdeme do vývoje. Tady probíhá generační změna. A my jdeme vraz s rozvojem. Tu přeběhá změna generacijná. Chci vám všem poděkovat za spolupráci a předávám tímto žezlo panu Malaskovi a přeji vám, abyste to motučko posunuli o kousek dál. Tak a dále zajdeme na montáž. Aničko, jak jste se vypořádali s jarním náporem objednávek? Teraz půjdeme na montáž. Aničko, jak sobě poradili jste s zamluvěními na lato? Na montáže nám teď přibývá hodně žluté barvy, protože přibývají noví zaměstnanci a důvodem tomu všemu je navýšení o 80% zakázek pro zakazníka firmu Comscope Belgia. Zakázky se musí plnit, protože jsme přibírali lidi, kteří se zaučují, a my si, že zakázky budeme plnit včas a v kvalitě. A co motučko? A co motučko? Motučko, jde. Best product usually Bravo. Na motučkách máme dużo práce i máme nových spolupracovníků. Tak já už v marcu přelončilem tu komůrku motůčkovou na moju komůrku a z té pory notuje ponad 600 vyzvání. I bardzo všichni jsou pozitivné, jsou to pochvaly, jsou to zamluvení a všechno, co je v tom handelu, pozitivné. Zeptáme se Karla Slavíka, co je nového na lisovně. Zapytáme Karla Slavíka, co nového na lisovně. Gustave, proszę! Na lisowniu są objednane dwa dalsze nowe lisy, 160 tunowy, które przyjedą w Rzynu, zachodno tu skoro 10 milionów koron. A jakim tempem pracujemy na pokowene? Weroniko, powiedz nam, jak pracujecie na pokowenej. Takže pokovací linka jede na 4 směny na plné obrátky, pan Tobiška má zdravotní volno a naším úkolem je plnohodnotně ho zastoupit. Zaskočíme do Laté. Půjďme do Laté. Sklad Laté je dezajetem systému, změny probíhají v okolí skladu, pokládá se zámková dlažba, v okolí Pomeranče, kde máme také novou podlahu a bude se tam stěhovat linka kovovýroby, která ustupuje nové lince nástrojárny. Podíváme se na údržbu. Lukáši, vy jste také rozšířili svůj záběr, jak to vidíte? Půjdeme zobačit na údržbu. Lukáši, rozšiřuješ zakres svoje dělalnosti, jak to vidíš?
Tak právě se nacházíme v našem pneu servise. Na starosti tady máme údržbu našich aut. Tady právě stojí nový přírůstek do kuchyňského vozového parku, je to Fiat Ducato. No a pro naše manažery jako nový přírůstek je Škoda Superb. Tak ještě proklepneme kvalitu. Romane, jak to vidí náš zákazník z hlediska kvality? Zatřímám si ještě při jakosti. Romane, jak patří na nás klient z perspektivy jakosti? Měsíci v dubnu zde proběhly dva zákaznické audity, jeden od Automotive Lighting s výsledkem B90%, dále zde byl audit od firmy Magna Chomutov s Magnou Lipovka, kde výsledek byl B87%. Dále se připravujeme na velký audit od Škoda Auto. Dáme ještě slovo našim manažerům. Zeptáme se Martina Ciláře, jaké zakázky se rýšují. Zapytáme ještě našich manažerů i dáme bůh s Martinovi Cichlářovi, jaké vás čekají nové zakázky. Letní období nám přináší nové zakázky od našich stávajících zákazníků, ke kterým patří firmy Grammer, Varok Lighting a Hella. V tuto chvíli pracujeme i na novém projektu pro firmu Škoda Auto, který čítá vývoj plastových výlisků na plastové obložení sedaček pro nového Rapida. Zastavíme se také na dopravě. Zatřímajme se na transportě. Tak vidíte, na dopravě máme taky nové věci. Tomu říkám kariérní postup. Lukáš vystudoval dopravní školu, začal u nás jako lisař, dále jako skladník a v ten správný moment chytil situaci, jak se říká, za pačesy a přijal roli asistenta dopravy. Je to pro mě výzva, udělám pro to maximum. Zeptáme se ještě pana Rubeše, co chystá nového pro naše spolupracovníky. Zapytajme se ještě pana Rubeša, co přigotoval dla našich spolupracovníků. V současné době dokončujeme výstavbu pomeranče ocelové haly a dokončuje se oprava komunikací pochávka zámkové dlažby. Na druhou polovinu roku chystáme generální opravu šaté. No a když jsme mluvili o kulturním prostředí při jídle, tak si taky vylepšíme kulturní prostředí našich šatén. Takže tady si ukážeme, jak bude vypadat naše nová šatna. A jak to vidí náš pan personalista? A jak to vyglanda z pozici personálního? Daří se nám celku dobře. Přílivem nových zakázek jsme rozšířili tým. Kromě Jabloňáku a okolních přespolních jsme zaměstnali spolupracovníky z Číny, Ukrajiny a také máme na cestě spolupracovníky z Mongolska. Takže lidí je dostatek? Takže lidí je dostatečná liczba? Určitě ano. A mám velikou radost, že o práci v Izolitu je velký zájem. Ovšem, mohu potvrdit, že dużo lidí pýtá o práce na naše lisovní. Tak to je na věc. Zeptáme se Heleny Křivohlávkové na naše peníze. Nejen, že zvyšujeme pravidelně mzdy o 7-8%, ale máme pro vás milou zprávu. Letošní odměna na dovolenou bude navýšena na 10 000 korun, bude vyplacena ve výplatě za červen a podmínky zůstávají stejné jako loni. Tak vidíte, další radostná zpráva. A jak jsme byli dobročinní? A co s dobročinností? Podařilo se nám vypravit druhý kamion z konvoje První republika, který veze humanitární pomoc na Podkarpatskou Rus. Náklad byl složen z nemocničních lůžek, dále tam byly rentgenová světla a oblečení. Také bychom mohli dát slovo panu řediteli. Čekáš mi teda s panu direktorovi, napevno což nám pově. Stojíme před investicí za asi 42 milionů korun. Je to robotizovaná linka na CNC obrábění, která se skládá z tohoto obrovského robota, který zvedne 300 kg, 9 metrů dlouhé kolejnicové dráhy a 6 obráběcích strojů. Je to první linka tohoto druhu v České republice. Moc se na to těším. Málem jsme zapomněli na jablonský gurmán. Lukáši? Jezus, ještě naši kuchaře. Co u vás? Do našeho týmu jsme přijmuli nového kuchaře s téměř 30-letou praxí. Doufáme, že to bude znát a že vám bude chutnat. Říká se, že dobré jídlo v kulturním prostředí je velice žádaným benefitem této doby.
Takže vás rádi uvidíme v našem atriu, ať už vnitřním nebo venkovním, při svačině, obědu a nebo večeři. Nesmíme zapomenout na sociální sítě. Nemůžeme zapomnět o kontaktech společnosti Alby. Já bych vás všechny ráda pozvala na naše sociální sítě, a to Facebook a Instagram, kde se snažíme přidávat různé fotky a videa z našich akcí a taky se vás snažíme informovat o všem, co se u nás děje. Takže sdílejte, sledujte a lajkujte. Tak vidíte, kolik vody uplynulo a zase se nám podařilo spoustu krásných věcí. Přijměte srdečné pozvání na Pulspaní 2017, které bude 24. června ve 12 hodin, čili v poledne, na Zemské bráně. Berme to jako česko-polské přátelství, proto je to na česko-polské hranici a pochopitelně zveme všechny další a ostatní spolupracovníky z jiných zemí. A jedna dobrá rada na závěr. Nezapomínejte v těchto horkých dnech zalévat květiny. A to bylo vše. Děkujeme za pozornost a uvidíme se příště. A to už všechno. Děkujeme za uvahu. Do zobačenia. Proč se tam jíte, Radko? Proč se tam jíte? Pojďme zobačit do fabriky. Yeah. Už? Ha, to se jistě jde. Tak a pokud by se vám zdálo, že si v něčem nerozumíme, tak to může být třeba tímhle. A nebo tímhle.